Čau lidi, tady Skorec, vítám vás u dnešního videa a dneska jsem tady s Maxíkem. To je ten auták vedle mě. Ahoj. Ano. A dneska si zahrajeme bridge. Yes. Ano, normální mapa, tak to má být. Ty močále. Takový tričky na mě zkoušíš. Okay, tak jsem se netrefil klasicky. Ne? No nic, Max. Můžeš mi to vysvětlit, jak se to stalo? Já jsem to úplně nepochytil. Močko. Ne! Ty močále. Pojď sem. Stej na mě zkoušíš. Zajímavá taktika. Akorát ti můžu vřele říct, že úplně... OK. Tak jsem chtěl říct, že je na hovno, ale očividně proti někomu jako jsem já tak funguje. Aha, ty jsi nespadl. Nelevituj. Ty jsi teleportoval zase. No a ty levituješ. A ty se teleportuješ. Teleportování je horší. Kamo, No, jakoby ne, no, protože aspoň vidíš, že někam jdu. čále. Nic. To je mapou prostě. To může mapa. No jo, no. Mhm. Chtěl dělat kamikaze útoky, kámo. Furt. Hm. OK. A, Trojúhelník na kostičku, a. Jaj. yes. Teď to je Grosko. Grosko. OK, tak to byl jaký trickshot?
Ne. Druhá hra. Jo, tady to je taky dobrá. Další hra. Tady to je mega, tady to je nejlepší asi z map. Češ. Jo, no. Trojuhelník. Na trojuhelníku. Nashledanou. Ne! Okay. Co jako? Ne. Tak bylo hodně solidně vedle. Jaj, kámo. Zabolí. Ach jo. Maximální soustředěnost. To jsem ještě nezap. Ne, já jsem nedržel shift. Já jsem debil. Taky si myslím. Mhm. Okay. Ne, to prd. Ne. To byl Vy se tady kousek. líbáte, viď? Kámo, ty jsme skuril celý video. Kdo prohrává? Jirka. Možná. Jirko, ty jsi tak špatný, mě teď rozdrtil Luboš. Ah, Bych neřekl. Já jo. ne. Max, já tě Ty nesnáším. byli s týma, loupáku.